No, ale musím mu začít, že se smála dobře. Aha, tohle je fakt asi sešidelný bák, jdem se tam podívat. Tak jo, ale bojím se. Kámo, to každý, neboj se. Ale bylo těžký tam přežít, ještě jsem dělala něco černého. Kámo, jsi v pohodě? Dobře. Co to dobře, hele? Já do píču. Tam mě zase prankuje. Co to je? Tohle to je vážně super. Tohle to je hodně divný. Co to? Kámo, nehraj to na mě. Blbá kamera, proč je tak velká? Au, hejčok, ne!